Takže zdar lidi, vítám vás u mého prvního let's playe na hru Arctic Combat. Na hru Arctic Combat jsem dělal už gameplay, ale tam jsem měl problémy se zvukem, takže teďka dělám let's play a dělám to s mým kamarádem Lopikem a.k.a. Kikofem. Kikofe, představ se. Čau, čau. Takže, taková informačka ke hře. Je to Steamovka, stáhnete to na Steamu zadarmo. Je teďka nová, asi 10 dní, nebo tak. Teďka budeme hrát mapu Silo. Akorát se budu omlouvat za grafiku, protože točím na netbooku. Záleží, jaký máte netbook, jo? Nějaký dobrý netbook vám to rozjede. Ale teďka jsem si dal na menší grafiku, aby mi to nahrávání rozjelo. Předtím jsem měl strašné problémy se zvukem, že jsem to měl blbě, takže doufám, že mi to teďka půjde. A jako, co bys ty k tomu řekl, k téhle hře, Lopiku? Takže tuhle hru je to asi nejlepší hra, co jsem kdy hrál. A můžu nám doporučit. Nic, nemám slov. No, tak u mě je to taky tak stejné. A musíme počkat, než se nám načte mapa. Lopiku, ty už hraješ? Ano, granatky. Takže to bude tím netbookem, no. Ale nicméně to nevadí, musíme si počkat, než se nám načte mapa. A pak půjdeme hrát. Pak půjdeme teda hrát, no. Jako, ale jinak mě to hodně baví. Uděláme na to hodně těch let's playů, uděláme víc částí. A v příštím díle bychom chtěli ještě do tohoto let's playe zamíchat Midbulleta, našeho kamaráda. Midbullet točí Max Payna, Hitmana, všecko možný. Občas taky hraje Minecraft, hraje Punishera, takže pohoda. Tak a my už hrajeme. SGčko, sakra. Ano a teď nás zabil sniper. Lopiku, nechoď tam. Takže jdeme shiftem. Tady sprintujete. Ano, a je tam. To je camper. Oh no! Flash. Headshot. Nice. Přebím. Ano, a zas. Jsme zabili po druhé. Těma číslama si přepínáte zbraně. Ano, a teď tady je musíme zabít. Ano, a po třetí zase toho stejného. Tady, Nice kill. a tady, když se na něho zakempíme. A teď nás zabil. Máme skóre 3:2. Což vůbec není špatné. Ach, Lopiku. Lopiku, ty jsi měl UAV? Jak si to představuješ? Já jsem měl UAV, jo? Jo. Teď dostane. Flash. Jo, flashe, to znám. Ale já spíš házím ty smoky než flashe.
No a teď si tam zmísil ještě druhý. A kdyby si tam quick fix takhle neudělal, tak jako by to nebylo. Paradox. Ano, Piku, pojď. What the fuck? Vidíme, že je tam vzadu Kemper AVP, krucinál. Ještě, že to říkám, že já nedám si na to pozor. Lopiku, pojď za mnou doprava. Ne. Tady, on je tady. Nemáš ty smoke. Jsem hodil ten smoke. Hej, ježiši. Ale jestli ho zabijí, tak budeme mít asist, což bude hodně dobré. Co jim tam hodíme malého? Fajn jo. To je špatný to moje skóre, to je špatný, to musíme zlepšit. Ano. Ne. Prostě. My jsme se zabydleli na poslední příčce tabulky. To je super, toto. Ty mě tady killit me, I don't like you. Silence. Ježíš, lak. Ano, grenade shot. Promiňte, dostal jsem lak. Ale to zabili ho. Piku, hlavně nes. I don't like you. Shit. I was kill you. No, I'm not. Ano. My jsme kemper. Jo, ty jsi kemper, jo? Bych pravdu řekl, já kemper nesnáším. Za kemperství bych asi trhal hlavu. Vidíme, že byl tady dole. Ano. Lopick the you. Lopick is dead. No, I'm not. Nice. Ano, nemáme. Quick fix. I don't like you. We need backup. Oh, sakra, tak to jsem neměl dělat, neměl jsem jít až tak blízko. Tak ale co, je to jenom hra, že je let's play, chci vám to tady jenom ukázat. No, zabili Duse. Zezadu. Lopiku, kde? Aha, dobrý, už tě vidím. Ano, nejsem poslední. No za to my jsme předposlední. Což je velmi ponižující. Ne, zase ten RPG. Ne, mi se fakt nedaří. Šipate, já se vás nebojím. Může mi to dát. Čeho? A teď? Ano, viděli jsme se.
Rocket.